Vážení přátelé, právě před týdnem zazněl z našeho Národního divadla hlas výkvětu naší umělecké fronty, který nás všechny vzrušil hřejivým pocitem i obdivem, jakým způsobem vyjádřili přední umělci svůj vztah k naší rodné zemi, k naší socialistické vlasti, která ve svých tisících podobách je tak líbezná a každému z nás tak drahá. Na našem setkání chceme také my, přední umělci zábavného umění, se připojit k provolání československých uměleckých svazů a svými schopnostmi, vědomostmi i talentem ještě více obohatit a zpestřit kulturní život v naší socialistické vlasti. Považuji naše zasedání za zahájené a dovolte, abych předal slovo těm, kteří se o něj přihlásili. Nyní promluví Karel Gott. Patří mezi ty a není jich v tomto sále málo, kteří raději zpívají, než mluví. Jsou však chvíle a situace, kdy pouze zpívat nestačí. Tak je tomu i dnes, budu tedy mluvit. Víte, že se umím lépe vyjadřovat na klaviatuře a že se snáze pohybuji na pěti linkách hudební osnovy. Dnes bych však rád řekl, co mi leží na srdci. Je-li pravda, jak bylo řečeno, že zpěváci raději zpívají, než hovoří, pak to pro instrumentalistu platí dvojnásob. Připojí se ovšem k názoru, že je někdy třeba promluvit. A bude-li dostatek pohody a klidu, nenarušovaného osočováním, pomluvami a nenávistí, pak bude možno hodně zpívat a méně mluvit. Narodil jsem se v socialistickém štátě a verím v jeho historický význam a poslání. Můj život a můj talent pochádza z ľudu tejto krajiny a jemu patrí. Všetko, čo mám, čo viem a čím som, dal mi socializmus. Ve jménu socializmu a míru, za ještě krásnější písně a melodie, za ještě šťastnější a radostnější život lidu této země.